Poslední letošní jednání mají za sebou zastupitelé Havlíčkova Brodu. Mimo jiné na něm schválili rozpočet města na příští rok, granty a zabývali se například i odbahněním rybníka Hastemann. Novou budovu urgentního příjmu otevřeli v Brodské nemocnici. Přístavba je přímo před hlavním vchodem do nemocnice. Slouží k příjmu a rychlému prvotnímu ošetření pacientů přivezených sanitkou. Budova stála 39 milionů korun a hradil jí kraj Vysočina. O 32 malých strážníků má nyní víc městská policie Havlíčkův Brod. Jde o absolventy dětského kroužku malých strážníků. Děti museli projít testy a výcvikem a obdrželi identifikační čísla. Kroužek navštěvují žáci 4. tříd základních škol. Ve středu 5. prosince proběhl na Havlíčkově náměstí tradiční sled Mikulášů, čertů a andělů. Připraven byl program plný písniček a soutěží a děti obdrželi i drobnou mikulášskou nadílku. Zlatý slavík Tomáš Klus koncertoval o uplynulém víkendu v KD Ostrov. Jeho dvouhodinový vyprodaný koncert si přišli poslechnout stovky návštěvníků, převážně žen a dívek. Tomáš Klus je také držitelem ocenění za 50 000 prodaných desek jeho alba Racek. Dobrý den, vítejte u dalšího předvánočního vysílání z městského úřadu. Hned na začátku se podíváme do pekla, ve které se 5. prosince proměnilo podzemí v galerii výtvarného umění. Ale pozor, nově se v tento den čerti nastěhovali i do historického sklepa pod Havlíčkobrodskou radnicí. My tradičně sled čertů a Mikulášů pořádáme společně s našimi mediálními partnery. No a letos pekelný úřad požádal radnici o pronájem našeho historického sklepa. My jsme s tím souhlasili. Měli jsme jedinou podmínku, že ti, kteří budou dodáni do tohoto prostoru, budou hodní a že nebudou děti příliš děsit. Takže bylo vyhověno, byly vybráni ty nejmladší kolem 300-350 let a myslím si, že se to podařilo. Dokonce jsme dostali objednávku i na příští rok, takže myslím, že za rok celou akci zopakujeme. A může se veřejnost do pekla podívat i někdy než přímo na čerty? Máme trošičku technický problém se spodní vodou, ale každý rok se snažíme na den památek v září, když jsou otevřené památky, tento sklep zpřístupnit veřejnosti. Možná ještě uvažujeme o jednom termínu během roku, že bychom taktéž umožnili veřejnosti se podívat do zbytku starého historického sklepa. Pavilon Emergency a NEP Centrálu pro příjem akutních pacientů bez určení diagnózy otevřeli v uplynulém týdnu nově v Havlíčkobrodské nemocnici. Náklady na dvoupodlažní přístavu se vyšplhaly téměř na 40 milionů korun. Získáváme hodně, hlavně pro péči o pacienty, protože na tomto oddělení Emergency budou koncipováni všichni přivezení záchrannou službou, zrovna na tomto pokoji, kterému říkáme šokroom. Jsem pacient, že záchranná služba, pokud přiváží pacienta dopředu, volá, jaký typ zranění pacient má nebo jaké onemocnění. A náš tým sester a lékařů, kteří tady budou, už budou dopředu vědět a svolají ten patřičný tým lékařů, který se bude o pacienta tady přímo starat. Nebude to jako doposud, že záchranná služba vjela do nemocnice a jela po každé na jinou stranu podle druhu zranění nebo onemocnění pacienta. Bude to všechno tady na jednom místě. A tým lékařů se sejde vlastně na tomto jednom místě. V přízemí nové budovy je hala, v níž je čekárna pro pacienty, recepce, několik ordinací a traumatologická ambulance. Kam chodí většinou s úrazem pacienti pěšky nebo dovezený rodinou, to je vlastně hnedka tady místo za námi. Na druhé straně je příjmová ambulance interní a urgentní interní ambulance, kam budou koncipováni všichni pacienti, jak neurologičtí, tak interní. Pokud přijde někdo s problémem, zeptá se sestry na příjmu, vlastně, že máte na ten problém a sestra okamžitě ho bude směřovat do míst, kam má jít, kde lékař na ně bude čekat a ošetří ho. Patro pak bude sloužit zejména pro pacienty mířící na ošetření s očima. Přijdou do ambulance na plánovaný výkon operaci šedého zákalu, tam se ujme personál, dělá před operační ošetření, bude pacient odoperován a odtamtáč s doprovodem pojede rovnou domů, nebude muset jít do nemocnice a ležet na lůžku. Vybudování Emergency hradil kraj Vysočina. Stavba vyšla na bezmála 40 milionů korun. Všechny peníze, které jsou, a jedno, jestli to jsou naše přímo z rozpočtu kraje anebo z nemocnice, kde nemocnice je zřizovaná krajem, tak pořád se bavíme o jednom balíku a blížilo se to částce zhruba 40 milionů korun. Musím poděkovat městům, které do toho přistoupily. Město Havlíčkův Brod bylo jedním z měst, které přispěly na dovybavení pavilonu urgentního příjmu. Město Havlíčkův Brod přispělo částkou
pouhý 1 milion korun přispělo na vybavení tohoto emergency centra a jsem moc rád, že se zastupitelé města takto rozhodli. A proč město přispívá každoročně do vybavení Havlíčkobrodské nemocnice? Tak ta odpověď je naprosto jednoduchá, protože ta Havlíčkobrodská nemocnice, protože bude sloužit občanům našeho města, proto jsme rádi přispěli na vybudování tohoto emergency centra. Je pravda, že přispíváme každoročně, ty částky z pravidla, ale které přispíváme, jsou podstatně nižší, pohybují se někde mezi od 100 tisíc do 500 tisíc tentokrát, protože toto považujeme skutečně za významnou stavbu, tak jsme přispěli částkou 1 milion korun. Během vánočních svátků se do nové přístavby nemocnice nastěhují jednotlivé ordinace. Počátkem ledna pak začne v budově emergency běžný provoz. Hlavním bodem posledního letošního jednání zastupitelů byl rozpočet na rok 2013, který 25členný sbor zákonodárců města po další debatě nadpoloviční většinou hlasů schválil. Zároveň zastupitelé přidělili dotace a vyhlásili grantové programy na rok 2013. Chci říct, a to si myslím, že je nejdůležitější, že rozpočet města je v dobré kondici. Bude vypadat tak, že je navržen deficit výši 35 milionů korun, což je rozdíl mezi předpokládanými příjmy a předpokládanými výdaji. Asi důležitá informace je, která se týká provozního přebytku, protože to vlastně vypovídá svým způsobem o tom, jak na městě hospodaříme a tento provozní přebytek je plánován ve výši 56 milionů 49 tisíc korun a tím, že se dostáváme do deficitního hospodaření pouze akce, investiční akce, o kterých jsme se rozhodli, že je budeme v roce 2013 realizovat. Na příští rok zastupitelé naplánovali celou řadu investičních akcí. Asi tou nejvýznamnější akcí je právě ta, která se nám zdržela díky zákonu o veřejných zakázkách, protože jsme ji museli doplňovat ještě o určité prováděcí dokumentace, tak jedná se o obytnou zónu lokality Ledecká Rozkošská. To si myslím, že bude nosná loď roku 2013, která potom bude dokončena v roce 2014. A další významnou stavbou je i obřadní síň, smuteční obřadní síň, její rekonstrukce, která je na příští rok plánována také. Významnou částku odsouhlasili zastupitelé také na dotace zájmovým spolkům a organizacím. Mezi 82 žadatelů, kteří na dotace dosáhli, zastupitelstvo rozdělilo více než 12 milionů korun. Z těch nejvýznamnějších žadatelů se jedná o Bruslařský klub Havlíčkobrod, tělovýchovnou jednotu Jiskra Havlíčkobrod a FC Slovan Havlíčkobrod. Na jednání se ale ještě před hlasováním rozproudila debata o tom, zda jsou zásady, podle kterých navrhuje finanční výbor rozdělování dotací jednotlivým subjektům spravedlivé a dostačující. Jednání zastupitelstva města se věnovalo i této otázce. Vytvoříme pracovní skupinu, která se bude věnovat tomu, aby rozdělené dotace byly rozděleny co nejobjektivněji. Bude to napříč politickým spektrem, protože máme zájem na tom, aby potom byla v zastupitelstvu města pokud možno jednohlasně schválena. 480 tisíc korun, to je další položka, kterou zahrnuli zastupitelé na prosincovém jednání do rozpočtu města na rok 2013. Právě tolik peněz totiž připadne na vyhlášené grantové programy. Podělili se o ně tři výbory, byl to kulturní výbor, byl to výbor pro životní prostředí a byl to výbor pro sociální a zdravotní problematiku. Z těch nejvýznamnějších akcí bych chtěl zmínit dva granty, které se týkají Havlíčkobrodského náměstí. Je to grant ve výši 150 tisíc korun, který je na farmářské trhy. Ten je z výboru pro životní prostředí. A potom je to další grant, který také ve výši 150 tisíc korun a je to na Havlíčkobrodské kulturní léto. Čili mohu říct, že opět i v roce 2013 bude Havlíčkovo náměstí žít. Podle starosty Jana Tecla je celkově rozpočet na příští rok podobný tomu letošnímu. Rozpočet roku 2012 byl nastaven s deficitem někde mezi 30 až 40 miliony korun. Díky některým akcím, které se nám podařilo vysoutěžit lépe, nebo akcím, které budou převedeny třeba do roku 2013, zejména z důvodu novely zákona o veřejných zakázkách, tak si myslím, že ten deficit se bude blížit někde kolem 10 milionů korun. Takže se dá říct, že i s tím velkým množstvím investičních akcí, které jsme měli na rok 2012 naplánovány, tak se blížíme k vyrovnanému rozpočtu. Havlíčkobrodská městská policie pořádala už po čtvrté jedinečný kurz pro malé strážníky. Na konci kroužku jmenoval 32 dětí starosta města skutečnými strážníky a na důkaz toho dostali tričko, odznak a osvědčení. V rámci prevence kriminality jsme se snažili vytvořit nějaký nový projekt, který by nám v podstatě pomohl
více seznámit mládež s problematikou dnešní doby, s riziky, která na ně číhají. Vymysleli jsme tento projekt Kroužek mladých strážníků. Přišlo nám to velice originální a hlavně účelné a působivé, protože přiznejme si, že policie je pro děti atraktivní složka, takže děti vnímají vlastně tyto věci všechny zase z druhé strany, z té strany policie, a mnohem lépe se jim to střebává a uchovává v paměti. První ročník Kroužku mladých strážníků proběhl před 3 lety a k dnešnímu dni jim prošlo na 163 dětí. Ono je to v podstatě program, který podporuje město Havlíčkův Brod, takže tento kroužek byl zdarma a rodiče měli zájem o to, aby děti navštěvovali tento kroužek, aby se vzdělávali, aby podstoupili vlastně všechno to, co jsme nabízeli, protože děti mají velice atraktivní program, nejenom to, že s nimi probíráme veškerou problematiku mezilidské vztahy, zabrousíme do trestního práva a tak dále, ale dostanou se i do terénu, kde se měří radarem, dostanou se na střelby a tak dále. Učili jsme se tam značky, měřili jsme radarem, zkoušeli jsme se domlouvat s řidiči, a dávali jsme jim odměny za to, že neporušili rychlost nad 50 ve městě. Naučili jsme se, co máme dělat, když najdeme na pískovišti injekční tu stříkačku od drog. Pak jsme se ještě naučili, co máme dělat, když najdeme za tou laného psa. A pak ještě jsme se učili, co máme jako správný strážník dělat a takový. Co je trestný čin a co je přestupek a jak se chovat, když uvidíme zatouleného psa anebo i někdy stříkačku. Cílem kroužku je motivovat děti k tomu, aby dokázali lépe vnímat všechna rizika, která je dennodenně obklopují, a to vše zábavnou formou, aby je kroužek zaujal. Tak mě asi nejvíc bavilo střílení. Nejvíc mě bavila taková hra, že jeden šel za dveře a pak ho ostatní museli popsat. Zábava, různý soutěže a hry. Nejvíc mě bavilo asi ty závěreční testy. Městskou policii v letošním roce posílilo 32 mladých strážníků a řada z nich byla na letním táboře. V rámci prevence kriminality jsme také uskutečnili policejní tábor, nebo respektive dopravní tábor městské policie, který proběhl letos již po druhé a je také zaměřený na to, abychom děti vedli k bezpečnému chování v dopravě a informujeme o mezilidských stazích, zase zabrušujeme do toho trestního práva a tak dále. Zároveň se děti velice dobře baví, jako na klasickém táboře mají bohatý program, a v tom hodláme pokračovat i nadále, protože o tábor je veliký zájem. A na závěr, jak jinak než vánoční pozvánka. Na sobotu 15. prosince pro vás Havlíčkobrodská radnice připravila na Havlíčkově náměstí adventní dopoledne. V jeho rámci se můžete těšit třeba na folklorní soubor Kalamajka, pěvecký sbor Oříšek ze základní školy v Sadech nebo pěvecký sbor Jasoň. Chybět nebude ani živý betlém ze Zvířátky, tak se přijďte podívat. Od nás je to všechno, mějte hezký předvánoční čas. Naschledanou.